Prosinec patří Cyberpunku. Ve spolupráci s CD Projekt Red a Comgat startujeme velkou soutěž se hrou Cyberpunk 2077. Na tuto hru jistě celá řada z vás netrpělivě čeká. Jeden z nejočekávanějších titulů tohoto roku vychází už 10. prosince, ale ještě předtím tady pro vás máme unikátní možnost. Největší šťastlivec si u nás odnese něco, co nejde už jednoduše získat. PC verzi sběratelské edice, která obsahuje sošku, artbook v pevné vazbě, soundtrack, steelbook a průvodce světem, prostě všechno. Tuto sběratelku už jinde neseženete, ale u Indiana jsme vám ji zajistili. K tomu 3 z vás získají kopii hry zdarma a další 2 získají exkluzivní knihu Svět Cyberpunku. Stačí vstoupit do soutěže na indian.tv.cz/soutěž, odpovědět správně na soutěžní otázku a získat vstupy. A aby měl tentokrát šanci opravdu každý, tak jsme připravili řadu doprovodných bonusů, které vám zvýší šanci na výhru. A tak odměníme nejvíce ty, kteří čtou naše články či sledují naše videa. Každý se může soutěže zúčastnit pouze s jedním účtem. A jak si pomoci k výhře? Kromě odpovězení otázky můžete například ve čtvrtek sledovat živě hraný Cyberpunk Red nebo se účastnit v našem Indian Arcade. Na našich sociálních sítích se také objevují speciální kódy, které když zadáte u soutěže, získáte tím výhodu nad ostatními. Je nám jasné, že je o takovou sběratelku velký zájem, takže to bereme vážně i my. Přejeme vám hodně štěstí, více informací najdete na indian-tv.cz.